No a teď tady máme takovou krásnou vypanelovanou cestu a to je kvůli tomu, že vede ke klášteru a to znamená, že kde jsou peníze, tak tam je beton. Pohoří Suhár přejdu od jihu k severu směrem k Rodně. Nenastoupila jsem však do něj z Vátra Dornej, jak by se nabízelo, ale plynule jsem sem přešla z pohoří Bukovina přes vesničku Čokanešť. Tím pádem jsem na treku už půl druhého dne. Za zvuku poledního zvonu se přede mnou z mlhy vynořil klášter Čokanešť. Po celém Rumunsku se nachází mnoho klášterů a kromě těch, které jsou postavené ve městech, se zde vyskytuje i velké množství horských klášterů. Kláštery obecně jsou v Rumunsku velké téma. Je to proto, že během 500 let tureckých válek rumunské, potažmo bulharské kláštery fungovaly jako střediska vzdělanosti a domorodé kultury, kterou Turkové trošku potírali. Dalším důvodem je to, že během komunistické diktatury rumunské kláštery nebyly zlikvidovány stejně jako u nás. Nebát se přes poledne vysušit zase stan, protože ono by se zdálo, že není sluníčko, že se to nevysuší, ale není to pravda, já jsem si to taky myslela a je vidět, že se to právě krásně vysuší. Protože v létě, kdy je slunce vysoko na obloze, radiace perfektně funguje i přes mraky. Kilometr a půl do cíle, mám to poddimenzovaný, ty trasy, dneska spím u jezera Ikoana a ono se to celkem hodí, protože jsou ty bouřky, takže člověk nikdy neví, kdy to přijde, tak je lepší dorazit do cíle dřív. Kousek za jezerem směrem dál po značce, po modré, je pramen, není tekoucí, ale voda je čistá, studená. Jezero Ikoana v Suhardu určitě není jezero Zanoaga v Retezatu, takže koupat se tady nebudu. Je to takový trošku hnědý a určitě do toho lezou zvířata. Je půl paté, bořka nikde zatím, takže si zacvičím jogu, protože pořád chodím po horách a jogu teďka v létě strašně zanedbávám, teď je na to čas, tak toho využiju. Tak udělal se hezký večer, bořka pořád nic, jogu jsem docvičila, kdyby někdo nevěděl, proč se cvičí yoga, tak je to nejenom na protažení těla, ale i na srovnání mysli a po józe už nemám žádný rušivý myšlenky v hlavě a považuji tady tento večer opět za naprosto ideální, pouze tady existuju, dívám se na Pidi jezírko Ikoana a na koně, jak se tady pasou. No, takovej tady byl klid, ale nic netrvá věčně. Takže Bača se vrátil a dovedl sebou asi 10 psů. Běžte do práce! Pracovat běžte, nazdar, nežebrejte tady o jídlo. Tady na mě začali štěkat a mě úplně náhodou se podařilo udělat takovou věc, protože jsem zrovna vařila, že jsem si koupila
hodně takovou šitovou nekvalitní brinzu de Bourdouf a jak jsem otevírala to střívko, tak to celý vystříklo ven a asi 2 metry od stanu a psi to začali okamžitě lízat a to jsem slyšela, že je vlastně taková pomoc na ty psy, že když chcete, aby vás nesežrali, tak je máte nakrmit. Takže jsem to úplně jako nevědomky udělala. A doufám, že jsem si tady teďka teda udělala z toho jednoho psa, který to sežral nejvíc, ochranáře. Protože je jich tady fakt hodně a jako, jestli mě pokoušou, tak tady nechci být někde v nemocnici v Sigišoáře. Což mě hlásila dneska z domu Černá kronika, že někoho na Via Transylvanice, na které jsem byla včera, pokousali psi a je v nemocnici v Sigišoáře. Nějakého německého turistu. Trošku to s těma psama umím, ale ne zase jako nějak úplně moc, takže pokousat můžou samozřejmě každý. Pozitivní zpráva je, že medvěd nepřijde, protože tady je 10 psů. Opouštím jezírko Ikoana a vydávám se do prý nejhezčí části Suhardu. I když tady u jezírka je salaš, tak psi byli celkem vychovaní a tak si myslím, že to je dobré místo na spaní. Duna. Ne. Za mnou je stoupání na Pietre Le Roche a potom budu podcházet o Mului. Zrovna dneska, když mám trasu na celý den a potřebuji dojít brzo, aby mě nezastihla bouřka, tak mám chuť na borůvky. A dneska je jich tady zrovna hafo a jsou takový krásně velký. K steku. Nádhera. Musím říct, že tady ta část kolem Pietre Le Roche před ním a za ním je úplně krásná. Je to tady plný kleče, ale je to tady dobře značený a hlavně prochozený, takže vůbec se nemusím zabývat orientací. Pohledy jsou nádherný, počasí je nádherný. Tady na tuhle část je přesně ideální počasí. No, počasí je dobrý z hlediska světelnosti, z hlediska bouřek samozřejmě ne. Včera žádná bouřka nebyla, takže se nestihlo ochladit a tím pádem jsem čekala, že dneska bude bouřka dřív a samozřejmě tam už naprotějším hřebenu už to bouří a to ještě ani není 12 hodin, takže vysuším rychle stan. Thank you.
chvíličku se vybouřilo. Doufám, že aspoň hodinu bude klid. Teďka potřebuji podtraverzovat to Omuluj, tak to je ještě takový jako exponovaný místo. Pak už by tam snad měly být louky, tak pak už to snad bude dobrý. No, je potřeba si to hlídat, nejít přímo do bořky a tak nějak intuitivně, no, uvidíme. Tak jsem se rozhodla, že moje dnešní palivo budou borůvky, co proflákám jejich sbíráním, to ušetřím tím, že nebudu mít v oběd, no nevím, jestli to vyjde. A teď jsem tady potkala borůvkáře a ještě k těm bouřkám, vlastně oni ti místní lidi velice dobře tady ty hory znají, ví, co si můžou dovolit, co si nemůžou dovolit, v jakým počasí. A takže to člověka vždycky uklidní, když tady procházíte, a teď tady vidíte prostě ti lidi s těma nůšema nebo s těma kyblíkama, jak sbírají, a pro ně jako je to úplně normální věc, nějaký bouřky samozřejmě. Takže netřeba se úplně jako vyděsit, protože ta bouřka vůbec nemusí přijít tady na ten hřeben, jo, hlavně prostě nechodit na exponovaný místa a ono to nakonec dobře dopadne. A s těma exponovanýma místa souvisí ještě i to, že se vůbec nebojte přeplánovat si dovolenou, pokud uvidíte, že mají být nějaký bouřky, tak prostě místo do nějakých vysokých skalnatých hor změníte akorát pohoří a je to někam jinam. Je škoda zůstat doma úplně, protože kolikrát se ty předpovědi vůbec nezhmotní a pak je člověk naštvaný, že sedí doma, navíc si to prostě plánuje, má dovolenou kvůli tomu všechno. Akorát prostě se nestýďte přeplánovat. Je prostě potřeba najít si takovou tu zdravou míru mezi tím, kdy se nehnat prostě do nějakého přílišného nebezpečí a na druhou stranu nepodléhat panice a nepodléhat přílišné opatrnosti. Protože tím se samozřejmě ochuzujete o zážitky. Suhardu je to s borůvkama stejně jako bukovině s houbama, je jich tady pro každýho dost. Trošku se mě to vymklo z rukou, ale takový jeden den, kdy se předspěte borůvkama, je potřeba. Za mnou je Omulu, který jsem teďka potraverzovala právě. A za ním je trošku černo, tady nade mnou je modro, tak nechci vůbec vidět, co za tím Omulu je, a doufám, že to tam zůstane, celá bouřka. Tak už jsem to nemohla vydržet, tak jsem si tady našla takovou opuštěnou saláž. Říkala jsem si, že si tady dám oběd a mám to tady aj s bačou. A naštěstí tady nejsou psi. Jsem mu tady chudákovi vlezla, jenomže zase si říkám, když by se rozpršelo, tak to tady aspoň mám krytý. Tohle bude trošku trvat, než se to vyprší. Jsou 3 hodiny, takže předpověď nelhala. Od 3 hodin bouřka a boutičku jsem opustila, starou salaš, protože na rotundu už je to jenom asi hodina a půl, podle mě. Podle map.cz možná víc, ale podle mě ne. Ale od bouřky se vzdaluju a utěšuje mě, že jediný modrý flek na obloze je směrem nad sedlem rotunda.
A s Čobanem jsme toho moc probrat nezvládli, díky mé chabé rumunské slovní zásobě a díky jeho nemluvnosti. A chtěla jsem se ho zeptat, proč nemá ty psy, proč někteří ti psy mají a někteří ne. Ale slyším ho tady nade mnou pískat na ty ovce, tak možná je to proto, že umí dobře pískat, tak nepotřebuje psy. Ujet před Božkou autem, to mi každý debil. Ale zkusit tomu utéct s batohem na zádech, to je větší machrovina. A tam ty vrcholky naproti, co skoro nejsou ani vidět, tak to je Rodna. Tak nakonec to bylo celkem jednoduchý, ani jsem nečekala, že skoro vůbec nezmoknu. Ty božky jsou fakt lokální, je to tak jako 50 na 50, že božka bude, nebude. A tím už se skoro končí přechod Suhardu, jinak ještě upozorňuji, že a nemám to tady moc natočený, ale samozřejmě tady byli psi, byli tady salaše a pozor na ně, protože jakmile jim někdo vleze do rajonu, tak je to opravdu vohubu. Teďka jsem se před chvíli oháněla velkým klackem a kolem mě zase metr prostě ode mě byli psi, cenili zuby. Jako to riziko toho pokousání tady je, pak přišel nějaký čobán a zachránil mě. Ale opravdu to bylo prostě 6 ostrých psů kolem mě a to se jako v té chvíli ani nedá natáčet, protože to vám de facto o to, aby vás neporafali. Takže pozor, Suhardu na psi, nějací tady jsou, je to takový menší pohoří, ten vrchol byl naprosto krásný a když semka pojedete v srpnu, budete tady mít spoustu borůvek, když se to skloubí ještě s přechodem Rodny, tak je to úplně ideální.